Tak já vám přeju krásné dopoledne. Vítám vás na již třetím hrnčířském masopustu. Děkujeme muzice za krásnou muziku. Já vás tady v čele vítám. Doufám, že se nám počasí trošičku umoudří, že nezačne pršet. A já už tady předám slovo našemu Laufrovi a zahájíme náš masopustní průvod. Takže dobré ráno. Dámy a pánové, vážení sešli, jak je starým dobrým zvykem od našich předků zděděným, v den masopustní vláda nad obcí přecházela do rukou maškar, masek a veselých putovníků, kteří potom průvody povsi dělali, vesele tančili, všelijak se veselili a hojně jídla a pití si dopřávali. Tak proto, abychom tradici od našich předků zděděnou dodrželi, žádám zde přítomného, slovutného pana starostu, aby na jeden jediný den vládu nad obcí do rukou našich předal a tím nám naše veselý masopustní povolil a umožnil. My pak zde shromáždění, měšťané, konšelé, jakož i sprostí oudové slibujeme, že majetku veřejnému i soukromému nebude učiněna žádná přítrž, nýbrž, že ho ostříháme a ochráníme. Veškerých činů násilných se zdržíme, ohně podpalovati nebudeme a naopak budeme dbáti, aby všichni u dobré mysli a v dobré náladě cíle průvodu došli. A proto tedy žádám vás, slobodný pane starosto, abyste klíče zde mě svěřil a na jeden den vládu nad obcí do rukou mých předal. Vážený pane Laufre, vaší žádosti bylo vyhověno a jako důkaz vám předávám klíč a zároveň i glejt, který přečtu. Čili já, níže podepsaný starosta, předávám tímto vládu našimi obcemi zde přítomnému Laufrovi, a to do půlnoci dnešního dne. Své rozhodnutí stvrzuji předáním klíče a tímto podepsaným glejtem. Miroslav Dostál, toho času starosta, v Šeberově dne 12. března léta páně 2012. Převeliké díky vám vzdávám, pane starosto. Nyní jsou klíče i glejt předány, masopustní průvod pak do obce Hrnčíře započíti může s krátkou zastávkou u rybníka, kde další tradici našich předků provedeme. A protože jaro je již neúprosně za dveřmi, vyneseme moranu a vhodíme ji do vod rybníka. Prohlašuji tedy dnešní masopustní oslavy za zahájené. A nyní se již můžeme vydat na slavnostní průvod, při kterém nám zde přítomná kapela zajisté bude hrát vesele do kroku. Není nás letos tolik, jako bylo v jiných letech, takže průvod nebude natažen na několik kilometrů, ale myslím, že naopak poměrně celkem rychle se k rybníku dostaneme, kde další krátkou zastávku učiníme a moranu do jeho vod hodíme. Takže prosím kapelu, masky, jezdce, kočáry, řaďte se a pomalu vyrazíme na cestu do Hrnčíř.
Takže já vám přeji krásné sobotní odpoledne. Vítám vás na již třetím hrnčířském masopustu, který pořádá Klub přátel Hrnčíř za podpory městské části Praha Šebrov. A na začátek bychom rádi poděkovali všem, kteří se o dnešní masopust postarali. A děkujeme všem organizátorům této akce, jakož je Klub přátel Hrnčíř a všichni okolo. Paní Vandě Trojanové za krásné povozy, koně. Potom děkujeme dílničce Ája. Panu Bartošovi z našeho obchodu. Také městské policii, městské části za podporu a hlavně vám všem, kteří jste dnes dorazili. Tak, my vám moc krát děkujeme, že jste dorazili. Milé děti, nebojte se, kuřete, přijďte se vyfotit. Mám pro vás ještě na začátek úplně úžasnou zprávu. Tamhle máte povoz s koňmi. Můžete se na něm 40 minut zdarma vozit. A povoz s koňmi je od... Ty nevíš? Od teď. Aha, pardon, od Vandy Trojanové. Omlouvám se, Vanda Trojanová stáje, Trojan se Šeberova. Takže prosím, děšiny děti, kteří se chtějí svést na povozu, tak teď mají 40 minut na to, aby se zdarma vozili na povozu. Takže přijďte, povozte se. Také bychom vás rádi pozvali k našim stánkům, které nabízí občerstvení. Máme pivo, víno, něco na zub. Zabijačku, jitrnice, guláš, polévku. Takže přijďte, občerstvěte se, je doba oběda, všichni určitě už máte hlad, takže přijďte, nebojte se. A teď teda k masopustu, Majdo. Masopust nám dnes již zní trochu cizem. Obecně se dá říci, že je to oslava před dlouhým postním obdobím. K masopustním oslavám patří spousta jídla, průvody v maskách a obecné veselí. Masopust a zvláště několik posledních dní tohoto období byl pro lidi v minulosti oficiálním svátkem hodování, během kterého bylo třeba se dosyta najíst. Pak následoval dlouhý 40-denní půst. V době masopustů se na královském dvoře konaly hostiny, ve městech tancovačky, na vesnici vepřové hody. Těm, kdo se slávy nezúčastnil, se posílala bohatá výsluška, kdysi na Moravě zvaná šperky a v Čechách zabijačka. Výsluška většinou obsahovala ostatky, huspeninu, klobásy, jelítka, jitrnice, ovar a škvarky. A jak je to vlastně časově s masopustem? Masopu končil v noci před popeleční středou, když ponosný zatroubil na roh a richtář všechny vyzval k rozchodu. Druhý den, tedy na popeleční středu, naposledy se konzumovaly masné rohlíky s kávou nebo mlékem, dopoledne ještě byla povolena kořalka. Oběd však už byl přísně postní, což většinou bývala čočka s vajíčkem, sýr, chléb, vařená krupice, pečené brambory. Masopust už se konal, ale proč je hrnčířský masopust z březnu? Letos ten masopust připadl, my víme, na začátek února. Jelikož však letošní zima byla od těch minulých poměrně dosti mrazivá a tradičně se hrnčířský masopust koná v březnu, my jsme se rozhodli tuto tradici zachovat. Teplo sice úplně není, ale buďme rádi, že aspoň nesněží. Tak a teď poprosíme ještě kapelu Jitřenka, jestli nám chvíli zahraje. A potom už poprosím všechny děti, až dohraje kapela Jitřenka, přijďte, čekejte, budeme brej masek a budeme vyhlašovat nejkrásnější dětskou masku. Takže my vám přejeme příjemnou zábavu a dobrou chuť. Hezky se bavte. Thank you.